Ahoj, děti! Jsme na straně 58, nadepsané F3, a podíváme se do druhého cvičení. Výborně, vy už máte dávno přečtené zadání, takže se na něj podíváme společně. Počítej a řekni, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Na to jsme se vás už několikrát ptali. Tak, podívejte se na to, a řekněte mi to zrovna. Tyhle ty dvojice na sčítání. K čemu to můžete přirovnat? A tady dole také. Ano, to jsou dominové karty, a víc vám nenapovím. No a tady Aha, taky se to tam dá nějak použít, když jsou ty příklady pod sebou. Ale to už nechám na vás, takže prosím vás samostatně. Vypočítejte a za chvíli se podíváme na řešení. Hotovo. Ono se vlastně mohlo počítat jenom polovina příkladu, že jo? Tak. Jak spolu souvisely ty příklady pod sebou, tak to se dalo použít, že jo? 2 plus 9, devě, 9 plus 2. Oba dva příklady mají stejný výsledek, takže stačí, když si opravdu dobře pamatujete 9 plus 2 a víte 2 plus 9. Takže 11, oboje. No a tady, no. 16 minus 7 rovná se 9 a 16 minus 9 rovná se 7. Takže tady vlastně byly ty výsledky. A tady zase stačí, když si počít, uh, pamatujete, jeden z těch příkladů. 9 plus 4, rovná se 13 a když to přehodíte, 4 plus 9 rovná se také 13. Tak, Takhle to spolu souviselo a takhle se to dalo použít a jedeme sloupečky a já už budu říkat jenom výsledky. Tak kontrolujte. 11, 11, 9, 8, 12, 12. Třetí sloupeček 11, 11, 8, 7, 11, 11. Předposlední čtvrtý sloupeček 12, 12, 8, 6, 12, 12. A poslední sloupeček 13, 13, 7, 5, 12, 12. Tak to souvisení těch příkladů pod sebou ještě někdy někde použijte. Určitě se vám to bude hodit.